Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Tak se to pohybalo, že on to musel vykopat sem a tady to steče tady kamenina. Akorát, že tady je větší, on nám dal takovou menší. Když pláchne, tak to teče zpátky. Takže to tam, to je ucpané někde, jo, tak to je nový, to je jasný. Jo, a toto je vlastně vedle ta cibule, jak je tam ten čistící kus. No tohle se možná takhle, nějak tak. A my jsme to třeba čistili, tak to jelo, protože tady je, podle mě tady, je bez zdí taky. Ještě. Ty vole. Víš? Takže my jsme se třeba nedostali tady k tomu, jsme se ani dostali, že to ubylo. Tak teďka, jestli to nedělá z druhé strany, tady je ten čistící kus, který bychom to je tak spíš. To spálil, víš? Ne, to spálil. No to je jedno. Tak Myslíš, že jsem zajel sem? No, že by to jelo jako víš, z toho, že by to jelo spíš sem, než tam. No. Já nevím, no. Protože jsme... To ani já ne. Musíme se podívat vedle, no. Tam je spousta písku. No, to se oni spláchli a říkají, že to ani nehne, víš to vole, nebo jsou klíči. Jo. Na svačinu. Takže se potřebuje dostat. Tohle třeba tady tam ten. Jasně. Jasno. Jo, a ještě ten druhý, víš, tam je ještě... Svítí tady něco? Ne. Tady on dal čistící kus takhle, víš? Jo. Takže tady bychom se takhle... Ty vole, to je skoro cený. No nevím, proč to tak je, no tak. No, jasně no. Tak ono, když to pak se točí to. Já mám problém, že když půjdu odsud spirálu, že to rozeberu. To potrubí. Víš co, ono, jak to není obetonovaný a není s tím nic pěťou udělaný, tak ta spirála, jak to Jasně, že to jebe, takže to prostě se rozpadne. ale nebo to tady rozebereme. Teplý asi, ty vole. No, nemůže. Muselo by to vytýct dole. To by vyteklo dole. Na vrchu neustále teče voda. No to nechápu taky, no. Ale my jsme se posledně shodli, že v tom musí být napojený nějaký svod ze střechy. Jo, že vlastně, že to prostě to jinak to není možný. Jinak by tam netekla pořád voda. Tam musí být někde k těm záchodům nebo něčemu, nebo já nevím. Ale litina je tady odstřihlá, jo, takže já ty vole, prostě nevím. Ale neustále tam teče voda, to když se podíváš dovnitř, tak je vidět, jak prostě po té trubce teče voda. Myslíš, že je možné být nějaký ten, ale posledně tam žádný záchod neprotíkal, já jsem neviděl. Taky jsem si nejsou vědomý, že by protíkal záchod. Ale tam jsou napojený umyvadla tady a záchody. To sprcháče, no to je jedno, ale no. Jo, já vidím 50, víš, že to vede k umyvadlu. Umyvadla jsou z druhé strany. Jo. Ty jsou tam do toho čistíčího, víš, jak to. Koukneme se ještě vedle, ale to je vlastně takhle. Dobrý den. Nekonečně nepřijde. No, já jsem tady nebyl jisté. Nekonečně příběh, ty vole. Budíš světlo. No, pičo. Ale se to opravdu ani nehne, vole. Já vemu spirálu a zkusím to projet z té zadní strany směrem sem. Uvidíme, co to udělá. No, pokud se dostanu do té kameniny, tak už ne, a když to rozeberu, tak to budu muset poskládat dohromady. Je to průchozí, že jo? Tak tam by se to dalo jenom bez ničeho. Jo, ne, to je v pohodě. Jenom zasupat a v té kamenině je to třeba taky 2 nebo 3 metry, je to kus čistý, že jo? Ale pak tam je něco, pak se mě to nedařilo, jsem do toho ještě ochalil. Vůbec přes to projít. Jakoby, ale slyšíš, že prostě a zase to vytáhne a nic z toho. Tam můžou být nějaký vlhčený. Hele, tam můžou být nějaký... A na tom tím pérem tím to neudělám. Veďo, tam můžou být nějaký vlhčený nebo něco takového. Jo, půjdu asi tam z té zadní strany. Asi jo. Jestli se to rozvětvuje, tak je lepší jít tam odsud. Já si myslím, že se to rozvětvuje a já si myslím, že my jsme právě odsaď teď projeli přes tu správnou větev na tu správnou stranu. A proto tam je nějaký špůl. Víš, že jsme jeli do té druhé strany. Že jsme jeli na druhou stranu. Je to možné, já tam kameru nedám, pokud je to takhle plný vody, já tam místo. Počká, to může mít ještě odpočku dál, totiž. Aha, máme ještě další. Takže to může být... Ty dobrý, ty vole. No, to je, když jedeš z té druhé strany, to je obrovská nevýhoda, jestli to může rozvětvovat vlastně na několik stran. Tamhle je další, no, jestli jsme jeli vlastně tím směrem. Jo, ono to potom může odbočit do nějaké trubky, to je pravda. Něco se vyčistilo, jo, ale ne všechno, něco zůstalo, že jo. No tak hlavně tady ta litina to bylo prdeli, takže... Jo. Je to největší, no. Víš?
protože No to vede do sebe, že? oni tam hážou nějaký bordel, ano, má společný odpad, ale dneska teda nemůžu čistit luxus jako přímo, ale jiný byt, který je odsud z druhé strany směrem jako od těch garáží, co jsou dole u těch bytovek. No, aspoň jsem dal 45 kolena, super. Víš, že nedal 90, ale dal 45. Kdo ti to dělal? Konečně se Ty jmenuje, vole. Voděrat, je. To je pevnější, jo? Ne, tam jde o to, že když dáš 90 stupňový koleno, tak máš prudké voly. Na 2,45, tak jak je to vlastně teď udělaný, jo, 2,45, tak máš udělané jako kdyby oblouček, to znamená, že s nás se tím prochází, s nás tím odtíká bordel a tady tyhle ty věci. Já vždycky říkám v těch videích, pokud možná by to lidi dělali takhle, že je to lepší na čištění, že bych na něco narazil, je to možné. Vidíme ještě 4,5 metru a zkusíme tam zajet. Často já se divím, co lidé mají zvykem. Zápasil jsem v potrubí, už i s kočkolitem. Moje práce pestrá je ale také těžká, když spirála porcuje zaseklého ježka. Potkani se radují, jim přijde vždycky vhod, když odpadem k ním připluje jídla hlavní chod. Maslota se na stěny může lepit s klidem, vždycky se to vyřeší nějak hydroxidem. Tak často se sečbánem, však to dobře znáte, až se ucho utrhne a problémy teď máte. Můžete jen láteřit a do hlavy se být, co jste všechno museli no do odpadu lít. Hladina pulsuje a v potrubí to žblunká, začíná se vytvářet skalné vody tůňka. V tuhle chvíli každý své plány rychle mění, hledá, kdo by zbavil je jeho utrpení. Žaludek ten se bouří, opět brzy zrátím, požaduji vaší práci královsky a platím. Přijeďte co nejdříve, o život mi běží, ve sprše mi exkrement spokojeně leží. Rukavice navléct, jak doktor chirurgie, bude se tu provádět kanaloskopie. Aspoň že tu nemáte 15 huby úzkou, nejraději proniká 50 tlustou. Tady máte káděčko, tady za skaleninu, tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku, jeden až ho vytáhnu vám dám na památku. Tady máte káděčko, tady za skameninu, tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku, jeden až ho vytáhnu vám dám na památku. Tady máte koleno, nevím zdali projdu, pro tlakové čištění do auta si dojdu. Hadici tam suneme, necháme potovat, tiše a slyšíme trysku v rouře rotovat. Paní domácí, nebojte se, nemusíte plakat. Ještě malou chvíličku a můžete jít kakat. Vezměte se hovínko, nevrátí tvár zpět. Můžete mě opěvovat, písně na mě pět. Tak, já se tam jdu podívat, co jsem vlastně provedl. Já nevím, kolik přesně tam mám. Začalo to tady šplíchat, ale ještě to tady asi není. Je to pod hladinou, ne? Není to pod hladinou. Počkej, teď to. Jo, tady je. No, tak ono je to takový jako hodně rozpadený, ale... Ale neodtíká to stejně, vole, tady stejně. Ne, neodtíká, protože, hele, to je plný písku. Tady teda písek necítím, je možný, že je písek vepředu. Ty vidle mají 7 cm. Jo, nebo 7,5 cm na šířku, toto prostě...
toto kama projede, tak... Je dál, to vytáhnu zpátky, ne? Ne, to já mám 5 spirál a 3 mám vevnitř, jestli se nepletu, tam bych se nedostal až na konec. Ne, to ne, to je mi jasný, no, že už nemá cenu jezdit dál, ale teďka. Ne, nemá. Nemá. Taky jde o to, jak je tam spát. Ale každopádně teda to vypadá, že dopředu je to ucpaný, no. Částečně. To tam ještě. No, To jsme čistili takhle taky, vlastně že jsme. jo, no. To je na hovno. No, ale že to bych potřeboval zkusit. On tam bude taky hodně mizerné spát, víš, No tady Peťo. nebude žádné spát. Jestli ne rovina. Právě. Jestli ne rovina. Teďka vypadá, že to hejbe, že to teče, ale dívej, no. Vidíš to? Teď to začalo téct. Mhm. To je jedno, každopádně já se stáhnu zpátky, protože tady nemám, co bych s tím zmastil. Když na vrch a pustíš vodu No jo, tak můžu, no. do těch umyvadel, nebo do sprcháče, No, nebo to je jedno, prostě aby mě tam tekla voda. Já jak to budu vytahovat, tak to zkusím, ale tady nebyl na dně písek, jo, tady jsem necítil, že by tam byl. Dívej, hele. Ale je to pozitivní, že to Jo, tady není písek na dně. Tady je to fakt poměrně čistý. pozitivní, že to teče, no. Tak jestli ještě tady odsaď něco projede. Hele, tragédie to může být vepředu. A tam už jsme to čistili, ale že? Já vím, ale to není vyčištěný. To, když tam jenom projedeš vlastně těma vidlama, nebo já tam můžu dát, nemůžu, řetězy tady na tohleto nemám. Na tenhle ten průměr spirálí. Možná mám někde redukci než... Tak já tam nepustí tu vodu, ne, pomalu. Jako do toho do sprchy pustí, ne, no. Do nějakého umyvadla nebo do něčeho. Tak to nebudu splachovat. Ne, to nemá smysl. Do něčeho pušť vodu, aby tam tekla pravidelně voda, já to vytáhnu zpátky. Pak to asi přesuneme sem. Pak to, Peťo, přesunu sem a zkusím to tady z té strany ještě. Tady není písek, tady. Jo, to vím, protože jsem ho usahal. Jestli tady je nějaký jako hleb, to máme to není možné. Ale hejte si to, jak to... Jo, pravděpodobně ten spát, co vede sem, tak nebude žádný, nebo bude velké protispát, pokud se to prostě nenaplní v tom místě, jako ty vejš, tak to sem neodteče, no. Já tam si to bylo to, to asi marně, Vypadá to, že jo. ale čistě vypadá, že to bude super vodu. Peťo, já jsem v 9 metrech, nebo takhle. Mám tam 9, spirály mají 9, venku mám metr, takže 8 metrů, tady vedle jsou hajzle, ne? A ty otíkají, to nemá co vlez dál. Jo, jako, hele, mrkneme se vedle na hajzle, já je spláchnu, ale tam se asi žádná změna konat nebude. Jo. To prostě není. Tam jo, tam to teče zpátky, ale tady se chci podívat, jestli se to vrací. Hele, dívej. Vidíš to, tady se nevrátilo nic. Spláchl jsem umyvadlo, To odtíká, to... spláchl jsem záchod a mělo by to, když by to bylo ucpaný vepředu, tak by se to tady vracelo. Protože to je hned tady za toho zdělo, to je 3 metry, ani ne. To se A nevrací se, no. ne, dopředu je to prostě volný. S největší pravděpodobností tady to potrubí jak jde, tak je v rovině, anebo padá dolů. A aby to překonalo vlastně To tu, potřebuje tam i tu těsnění. tak to potřebuje uzavřený, aby ta trubka se víc naplnila, pak to teklo sem. Ale je to teda zoufalství, ty vole. Bohužel, asi mi jde dělat, jo. Nic, to bys musel kompletně celý vykopat, ta rekonstrukce by stála Mailand. Nehledě na to, jestli by ti vycházely vůbec vejšky, protože nevycházely.
Tady v podlaze, když bys šel, tak bys vlastně tam musel jít níž a... Tady je to trošku níž, ale co je opět... Hele, tady se nadívej se, jak se nám teď vrací voda. Podívej se, člověče. To není dobrý. Tak nic, tak pojedu toho spirálu dál. To není dobrý, to by mělo odtíkat směrem dopředu. Máš puštěnou vodu, že? Aha, ale to nesmí dělat, to musí odtíkat tam. Takže já dám další spirálu a jedu. Jo. To nesmí dělat, to je špatně. Jenom teda nevím, proč se to objevilo až teď, sakra, a ne před... Než se to naplnilo. Asi jo, no. Něco tam je. A tam no, spálí, pak jsou... Hele, písek, Peťo. Nic jiného tam být nemělo, pokud tam někdo nehodil ubrousky nebo něco takového. Možná jako projedu, to už je jedno. Vodu mě tam vedle nech do toho umývadla puštěnou, tu studenou. No, puštěný, na vrchu to puštěný, no, ale Na vrchu to klidně nastav, ať to neteče tam. To je zbytečné. A já to projedu tady odsud dopředu. Hele, vepředu, jak je tam ta jama, do které to vlastně všechno teče, ve které se to zbíhá, jestli si dobře vzpomínám, tam se zdíval, není to tam náhodou zanesený. Jo, aby tam nebyl bordel, víš, aby to neblokovalo ta, tam je nějaká šachta, kde se to utkává. Mrkni se tam, prosím tě, Petr, děkuju ti. Nastala změna. A už to zase stojí. Do prdele, fakt. Hele, teď jsem za tebou chtěl jít. Prosím tě, jsme schopni dostat vodu sem? Do tohohle? Dívej. Vidíš to, jak to slezlo dolů? Potřeboval bych vodu, aby mě to tady rozmývala. Ne, kybl nepomůže, to se hadicu. Ale já myslím, že jsme tady měli vodu. Jsme tady ten kohoutek a pustili jsme hadicu tam. Sem. A já jsem tahal svou hadicu, ne, protože mě by nevyšla, to jsi musel mě ty. Tak to uděláme, zavedeme sem tu a já to odsud budu vlastně jako kdyby posílat dopředu a budu tam hudlat tady to. Tam něco vepředu bylo, co to... Jo, ty vidle to sjeli, je možný, že tam byl písek a odteklo to. Podívej, hele, kleslo. Kleslo to pěkně, no. Kleslo to pěkně a... Tam ten spát je fakt mizerný, ale hlavně větší problém je ten písek. Větší problém je ten písek, to je vepředu a to je v prdeli. Nic, jedu dál. Ale to šlo pěkně. Na to, jak ta hladina předtím vypadala, tak to teda spadlo fest. Jo, dolů to spadlo fakt pěkně. Opravdu. Jo. Ta kamenina je věčná, pokud je dobře uložená, není rozpraskaná, tak je prostě věčná. To otěsním, tak to tady spláchnu, by to tady mělo vidět, no, že tady prostě... Jo, to by mělo být vidět, že tady má teče, no. Tady to má tam, to je to. Dobrý, no, tam je to, Něco. A stejně to neodtíká, tak jak by to odtíkat prostě mělo. Ani náhodou. Tam je někde něco, co tomu vadí. To je, zase se ti tam drží trošku voda. Jo, vzhledem k tomu, že jsme to projeli a žádná tam nebyla, tak by to mělo odjít bez problému pryč. Nevím, proč to tam je. Jo, ale nemělo by. Jo, když tam zůstává voda, tak to značí, že je tam někde nějaký problém. Prostě nemělo by. Správně, no, to nemá spády, jo.
Ten spád tam je, ale je malej. A jakýkoliv bordel, který tam prostě sedí na dně, nebo cokoliv, tak tomu vadí, no. Nevýhoda toho je, že dokud je tam voda, tak já to neskontroluju kamerou. To si myslím, že nemá smysl, že ta hlava tam nebude nic vidět. No. Rozebrat a... Cože? Ještě tam měly být 2, ale já to vytáhnu bez toho, bez točení. Bude krásně. Jo, ono, jako reálná šance zprůchodnit to tam je. To muselo odtíkat, že jo, to potrubí je tady prostě spoustu let, desítky let. Kdyby to nefungovalo hned od začátku, tak... No jasný. Takže to fungovat musí, tam jenom se vyskytl někde, hele, tam se vyskytl nějaký problém, jo, teď jde o to jaký, jestli to někde sedlo, anebo jestli je tam jenom nějaký bordel, jo, to je potřeba, no jasný, je to potřeba projet zvenku tlakem, vytáhat odsud veškerý písek, bordel, ostatní věci a pak to projet kamerou. Teď s tím uděláme prdlajs. No, je to tak, jak když jsem to čistil naposled, taky tam nebyla žádná hladina. No a pak přijdeš, zvedneš to ty vole a je to plný. Víš, taky to vypadalo podobně. To jestli si to dobře pamatuju, tak posledně to bylo taky tak, že ta hladina klesla, jsme z toho byli nadšení a... Kdyby mělo tlak, tak by to mělo protíkat tady, když je to lepší. No. To můžu zrovna namotávat. Spát tady moc není, protože tam v tom kanále... Ne, ten spát je tady malej. Jasný, spát je tady malej, o tom není pochyb. Jo, ale fungovalo to, takže by to mohlo fungovat i teď. No, vedle byl jeden ubrousek, tady není nic, podívej člověče. Jo, takže ubrousky v tom potrubí teď nemáš. Určitě bych si dovezl suvenýr. Kurva, ale to teda vypadá ta spirála, ty vole, to je plný bordelu. Ona byla už předtím. A teď je tu plem, no jasně, to nabere úplně všechno. Vím, že to vybírat nemá smysl, to je potřeba nastartovat tlakový čištění a projet to turbokladivem, aby to z toho vylítalo ven. V zimě se to dělá hrozně blbě. A to je jedno. Jo. To přikryj, já už tam nepolezu. Já mám hotovo. Takže fekálnici, odpad jakž tak, já mám hotovo, zdar na další zakázce.